Čau, vítejte u toho prvního duelu a přivítejme prvního soutěžícího Tomáše. Čau. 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 Tak co? Jak se těšíš na tenhle první duel, který je pro tebe hodně důležitý? Normálně, já to nějak neřeším. Jo? No. Dobře. Tak a teď si představíme druhého soutěžícího, který bude samozřejmě stát proti Tomášovi, a to je Pepa! Čau! Čau! Tak jo, máme to oba dva soutěžící a položím jim pár otázek. Začnu tady u Tomáše. Tak, jak se stěšil na dnešní duel? Normálně, já jsem to, do poslední chvíle jsem ani nevěděl, že jsem v nějakém duelu. A když se to bude točit, ale jako... A co si myslíš o svém soupeři? Co bych si měl o něm myslet? No, jak to třeba dopadne? Skoro vůbec ho neznám a nemám si co o něm myslet. Dobře, a myslíš, nebo tipni si, jak to mohlo dopadnout? Mohlo to být vyrovnaný a ani nemuselo, že jo? To je podle lidí, co hlasovali. Dobře, a co pak si teda myslíš ty, Pepo? Já si to samý, ale já jsem ani nevěděl, že dneska mám ten duel, takže... Jsem rád, že jste mě teda zastihli, jo? Dobře, takže za okamžik vám ukážu výsledky, jak to dopadlo. Tak jste viděli výsledky, ale naši soutěžíci je ještě nevidí. A právě jim jedu sdělit. Takže, ještě poslední otázka. Opravdu si myslíte, nebo víte, kdo to vyhrál? Tak chvilka napětí, jo? Vyhrál to... Tak co já to říkáš, že jsi to vyhrál? Jak nic. Vyhrál jsi duel? No, paráda. Opravdu. Vyhrál jsem duel, ale ne soutěž, takže já nemám co ještě sledit. Ano, je pravda, že jsi teda vyhrál pouze teda první začátečnický duel, tu volbu soutěžícího, ale zeptám se na pár otázek. Jsi rád? No asi jo. Takže si věříš i v dalších duelech, pokud tě nějaký teda budou čekat, to určitě budou. Určitě. Jo? Tak, mě těšilo. Mě taky. A držím palce v našich dole. Jo, díky. Je to náš první soutěžící. Tomáš! Čau. Čau. No. A jsme tady s Pepou. No. To nedopadlo pro tebe moc dobře. Tak mi to ani nevadí. Ne. Ne. No co se dá dělat, Pepo, no. Tak se na to vyjde třeba příště. Tak. Jo. Tak se s tebou zase rozloučím a děkuji za účast. Tak, to byl Pepa, který dneska sice prohrál, ale jemu to snad nevadí. No. Tak. Tak už to snad jenom. Tak jsem tu zase s Tomem, s naším prvním vítězem naší show, lepší vítězí. Vyhrál teda první duel nad Pepou, což mu teda hodně gratuluju, že jsi to vyhrál. Doufám, že se cítíš už dobře. Jo, já jo. Byla ta tréma, viď? No, docela jo. No. Takže pokračuje dál do soutěže. A teďka si něco řeknu k tomu druhému duelu. Začíná teda duel Jan versus David. A na ten hned teda hlasujte, to uvidíte to video. No a nezapomeňte teda dále posílat, komentovat a různě se ptát, co bude další části soutěže a... Podporujte mě lidi. No, jo, když tak podporujte, kdyby náhodou se zase dostal do duelu, což se teda dostane. Uvidíme. Tak se počkejte na všechny vítěze duelu a začne hra. Tak se mějte a lepší vítězí.